I proto teďka nechci jako už dělat ten content jako volat to kontroverzní, jako že prostě mi došlo, že jsem se nechala až moc ovlivnit, že jsem to nebyla já. A prostě jsi v tom pokračovala? Jako do teďka? No. Protože tím, jak jsem se začala soustředit hlavně na Jakože I'm gonna say it, 100% upřímně, neupřímně, kvůli penězům. Já jsem žila v tom, že mu budu odkládat peníze. Já jsem měla pět rozpočítaný vojna procenta všecko. Já jsem věděla, kolik mám zapadit. Vole, zdravko nájem. Já jsem byla ready udělat úplně všechno dokud jsem nezačala prostě zjišťovat okolnosti, jako jak jeho matka v pozadí tahá zanitky, že, že mě vlastně nesnáší, volé, To, že o mě někdo natočí reakční video a já toho člověka nikdy neuvidím, ani se to nemusím, nemusím, pustit, isn't really doing much oproti tomu, co já už jsem zažila. Řekám mu jít do nějaký třídy, vole, p***, donést opravené testy učitelce a tam si pouští, vole, tvoje video a směju se tomu a pak se říká, to je tak to je že ten heavy shit, více. já jsem to zažila už ve 13. Mm. A co jsem musela udělat, je, že jsem dělala, že mě to nezajímá. Chápeš, musela jsem být na věcí, protože co budu dělat, přečetím jim tam a chodit do ředitelní, že jo, paní ředitelko, oni mě nemají rádi. Prostě I have to get over it, takže já si myslím, že prostě reálně to bylo jediný to, to množství šikany, které já jsem zažila, mě spíš naučilo jako z to prostě toho jako nevšímat. Mm. Nebo jako nevšímat, samozřejmě to všímám, ale I don't let it get to me that much čus lidi, já jsem Láďa a tohle je Very Nice kanál, a tohle je Very Nice podcast, což jsou rozhovory. A dneška je host, K. Sugar Denny. Ahoj. Ahoj, já jsem myslela, že už jako mě představuješ na začátku, jak jsem začala mávat. No a když jsi mě představil. No jako by, ale ještě než jsi by mě oznámil, tak já už jsem byla na ten tvůj, chápeš, no to je jedno. Jo, prostě oni už tě viděla, je Jo, tak teď mě vidíte znova, čau. Čau. Tak řekni mi, Denny, hmm. co je tvoje oblíbená písnička teď? <laughs> Píčo. Hmm, tak počkej, já se actually podívám, protože já jsem chtěla říct, jako, že dobrý ráno, jo. Ale to není teď, jo. Do Lada Prince už je trošku delší dobu, teda. Teď moje nejoblíbenější čověče je Jezebel od Sergeje Barakudy. Okay. Fakt, myslím to naprosto vážně normálně. A to je starší věc. Jo, mě to teďka ukázala Simona, že je to jako vystížné na moje životní situaci teďka. Mm -hmm. Tomu, And it do be true. K tomu se dostaneme samozřejmě. Jo, jo, dostaneme. Každopádně je to vystěžná písnička. <laughs> Protože jsem tady vole kontrolovat furt všecko. Proč? Protože jsi Nejsem. Tak já to slyším, že mi to řvedou kůh. Jo, aha, takhle. Ucha, já jsem to jakoby, nevím, tak jestli jsem to nastavil A Já jsem, jsem profík, ale nedělám to po Dělám to po druhý s tebou. Mm -hmm. To není pravda. Ale, uh, no jak se máš? Dneska? No, dneska nebo tak jako celkově. Ne. Jo, dobře. Actually, jakože se mám fine, Mám se fakt dobře. Jakože I can say that with my full, full whole, nevím, prostě s celým mým, já nevím, do <laughs> s Srdcem. S celým mým srdcem. že <laughs> Tak mi tak dej. A jestli můžeš trochu, jakoby, že ty jsi tam to, no, tím ramenem víc, jakoby, udělej si pol takhle, Hala. Mám si Což no, tady po druhý, tak už to znáš. Pamatuješ, to, doma. když jsi tady byla? Jo. Tak je to přesně eh, rok. Zhruba. Přesně rok. Jsi mm -hmm. jednou říkala, že ve tvém životě se děje prostě mnohem víc lidí, než v životě jiných lidí. Mm -hmm. Takže za ten rok se stalo spoustu věcí. Mm -hmm. Tak já nevím, jestli už to odpíchneme. Co se stalo za ten rok? <laughs> A nebo ještě si budeme povídat... <laughs> jakože, aby se neřekl. Jakože, se neřeklo. No mně to přišlo dobrý nápad uh, tě pozvat takhle mm -hmm. po roce, protože samozřejmě já jsem tvůj fanoušek, a tě sleduju každý tvůj krok, který zvříjíš na internetu, jsem viděl. Takže jsi tady, já ti děkuju. Já děkuji za pozvání, rada jsem přišla takhle po roce na výroční epizodu. Yes. Tak jaký byl, jaký, jaký byl ten tvůj rok? Jak bys to zhodnotila, jak to vidíš? No hodně zvratový, hodně plný nečekaných událostí, hodně psychicky náročný, ale myslím si, že teďka se jako už obrací list a vnímám takovou jako hodně změnu k lepšímu po jako všech stránkách, jakože co týče jako mého mentálního zdraví i lidí, co mám okolo sebe i jako nějaký životosprávy, jakože přijde mi, že všecko se mi teď jako zlepšuje, takže možná jsem si prostě měla vyžrat všechny ty hodiny, aby teď to mohlo být jako dobrý prostě. Takže jako teď se nice. Very nice. Rok jo, jo, rok hodn, no. Ale zároveň to byl úspěšný rok. Po finanční stránce určitě jo. Jakože zarobili jsme hodně peněz, ale peníze nejsou všechno. No, to je pravda. Takže ty uh, se s předtím rokem nějak zhruba trošku je to díl, ale přestěhovala do Prahy. Mm -hmm. Tak teď už mi můžeš říct, uh, jak, to, jak to vnímáš, jestli se ti tady líbí, jestli tady chceš zůstat. Mm -hmm. I love it here reálně. Jakože, <laughs> jakože I love it here. Jako já jsem nikdy neměla Prahu ráda, protože jsem se sem vole nechtěla ani stěhovat in the first place, protože prostě jsem měla na ně jakože prostě, když má to Praha je tak strašně hektická, prostě jako, jako že je, ale já mám doma takový můj chrám klidu, nebo jako občas to tam není klidné, občas to tam pěkně divoké, ale mám se strašně dobře tady, jakože hrozně se mi líbí, že je to prostě reálně město plné možností a když se rozhodneš cokoliv dělat kdykoliv, tak to reálně můžeš jít prostě jako udělat, to v Brně prostě vole víc, jako po hodně je na městí. a tady to prostě hrozně žije a já mám ráda to, ty prostě ty velko města a od té doby, co tady bydlím, tak jsem zjistila, že vlastně ani nemám tu potřebu někam jako vycestovávat moc do zahraničí, protože já jsem furt jako cestovala, abych něco jako zažila a na se všechno děje, jako tady, prostě mi přijde. A líbí se mi to asi víc než jakékoliv jiné evropské město, kde jsem zatím byla. Což jsem jako víc, jakože vždycky někomu říkám, jo, měli byste přijít do Prahy, tam je to úplně úžasný. A oni vždycky jako jsou, no to jenom říkáš, protože tam bydlíš. Ale jako ne, genuinely, se to tady strašně líbám, to tu hrozně ráda. Takže jako já jsem hrozně ráda, jsem se sem přestěhovala. No a jaký ty možnosti toho města třeba využíváš? No, jako já zatím moc, jako jich nevyužívám, já zatím sedím, tak jsem jako doma na ale ne tak, miluju vole, jakože, o, vy rada jídlo, Jakuže jo, ta mo možnost. teda miluju rada no, jídlo, to jasně, ale právě co mě baví je prostě chodit, chápeš do podniku, vole, zkoušet nový, teď se mě určitě zeptáš, do jakého podniku jsem, vole šla a objevila a já ti řeknu, je, já vlastně nevím, ale ale to, jakože prostě nevím, jakože reálně Ježíš, ty jsi mě zase úplně uvedl Počkej. do kouta, do pí... Já tě trošku stiším Jo, stíž. Že podívej, jak vypadá tvoje stopa a jak vypadá moje. Jo, to je klasika wild. v každém podcastu. To jsem tě teda brzo zatáhl, Jo, jo, jo. Takhle nevině. Ano. zrovna. Já se cítím úplně on the spot. Tyba. Hlavně vím, že ty ještě vole něco z toho hráš prostě do toho názvu a zase tam bude něco jako něco prostě skandálního. Miluju Prahu. Má spoustu možností, ale sedím doma. <laughs> Opováž se. To ne. To ne. <laughs> no. Takže, takže tak. Praha plus. Máš mm -hmm. novou kočičku, že jo? Ano, třeba. ano. Nebo co tehdy se tak dělo? Uh, jste začali podcast kontroverzní, že jo? Ten jsme začali dávno předtím. Aha. Tomu mm. se dostaneme samozřejmě. No to se dostaneme, no. Asi tak. Přenála jsi zbyt. Už si měla. Auto mám nové. Auto? Hm. Super je. Výborné, hm. už jsou další. Jako jiné, nebo že bys Další. dvě? Dvě. No, jakože to je reálně můj sen mít hodně aut. A proč? Tak prostě. Prostě tak. Nemám A. k tomu žádný důvod, prostě se mi to líbí. A jaký bys chtěla? Uh, jako těch aut, co chci do budoucna, je hodně. Jo, jakože nejenom dvě. Ale teďka další, co bych si nejspíš chtěla pořídit. <shrý> jako já nevím, jakože mě se hrozně líbí GLEčko ale přijde mi blbost jako vyměňovat GL, nebo kupovat si GLCčku, GLEčko, jakože na co bych měla dvě relativně, jakoby relativně podobné auta. Ale nevím, prostě se mi toto to auto líbí. Jakože já jsem si koupila GLCčko, jenom protože má hezčí interiér, to nové, než GLEčko. Ale GLEčko se mi víc líbí jako celkově jako zvenku, to jak je prostě větší, vyšší, prostě je to taky víc se se mi to víc líbí. Ale jako nebudu si ho asi pořizovat vole tady tomuhle, víc, to hlaví, to by byla blbost. Ale asi potom na řadě je už jenom G-Wagon. Uh -huh. Jako teďka, to je asi můj další cíl, no. Potřebuješ mít takhle cíle materiální? Jo. Aby tě motivovali k uh -huh. práci? Potřebuju. Jakože actually potřebuju. Jako teďka mě motivuje nebo ne vždycky, ale v těch těžkých chvílích kdy jakoby mě nemotivuje nic jiného, tak se musím obrátit na ten materiální ten, protože vole, jinak mě nic nemotivuje. Jakože víš, to, když mám píčku depresi, volá a nechci vole ani vylézt z postele, tak jako úplně mě nedonutí vylézt z postele, ani to, že jako je, já se to koupím Gčko, ale když máš nějakou hmotnou věc, kterou si dokážeš představit, tak chceš, aby byla tvoje, tak je to lepší. Teďka mě k, jako k práci motivuje čistě to, že mě to zase začalo jako bavit, protože se hodně věcí změnilo, o tom se taky pobavíme a ví, vím, jako že chci prostě soustředit jako tu tvorbu na věci, co mě genuinely jako baví a ne prostě dělat něco jenom zatím jako příjmem, takže teďka mě motivuje jako radost. Jenom, no, radost. Ale jako když jsou hard times, tak mě motivují ty materiální věci. Hmm. No, a ty jsi vlastně měla velký jako Loni vlastně, že si začala vlastně, že odbornou pomoc, se tomu říká, mm. když já to nesnáším úplně ten výraz, že to je pomoc. Don't even get me started. A no, jak to se stalo? Jak jsem začala vyhledávat odbornou pomoc? No. <laughs> Nebo jako myslíš, jako, že odbornou pomoc, jako obecně, jak jsem jako začala nějakou mental health journey? Nebo jako... No spíš Loni, jak to bylo. No, tak já jsem... Nevím, no, začala jsem první chodit na terapie, vlastně loni v únoru, když jsme se nějak my dva spolu začali bavit, tak jsem začala chodit na terapie. A to jsem měla online. Jo, jsem měla ty online terapie. A to vlastně jsem k tomu dospěla jednoduše, protože jako... Mi začalo docházet, že... Asi budu mít nějaké mentální problémy. Jakože víš, já se určitou dobu nějak chovala, ale nevěděla jsem, proč se tak chovám a nevěděla jsem, že vůbec nějaké mentální problémy jsou věc. Jakože chápeš, jako vždycky všichni byli jako, musíme se na o naše mentální zdraví, ale vole skončilo to tím, že se máš mít rád, ale prostě bohužel to, že se máš rád, vole ti nepomůže úplně se vším a kolikrát se rád nemáš. Takže já jsem se rozhodla, že by bylo lepší chodit na terapie, protože um, prostě potřebuju si s někým nestraným popovídat. Takže jsem vlastně začala tím, um, že jako s někým rozebírám svoje problémy a jo, terapie je super. A potom vlastně um, v červnu jsem šla teda k psychiatričce. Jsem se objednala, protože jsem měla už strašně dlouho právě podezření na to, že mám ADHD, protože najednou jako tak nějak jsem zjistila, že ADHD není vole jenom nemoc malých dětí, co jsou prostě vole neposlušně ve škole ale že jako, mm -hmm, jako to dává docela smysl, jako že moje chování je hodně podobné vzorcům chování lidí s ADHD a prostě jsou tam ty symptomy. Takže jsem vlastně vyhledala psychiatričku, nechala jsem se diagnostikovat s ADHD, nechala jsem se s tím medikovat. No a vlastně potom v září jsem dostala, nebo dostala, nevím, co dostává, vola, ale prostě měla jsem jakože fakt heavy, těžkou depresi. V září? V září, no, jak jsem se vrátila z toho Tokia. Tak to mi začalo vlastně uh, jakože úplně heavy deprese, takže potom vlastně tři týdny na to jsem dostala antidepresiva, na kterých jsem vlastně doteď. A potom vlastně jsem byla diagnostikovaná ještě mimo jiné s dalšíma poruchama, jako třeba BPD a tak. To je pro ty, co neví, borderline personality disorder, hraniční porucha osobnosti. Takže jako hodně věcí se teď změnilo. Mm. – No ty o tom hodně často mluvíš, že mm -hmm. jo? Vlastně to je teď tvoje velký téma. – No jako ono to ani nemůže nebejt velký téma, víš? Nebo jako, že prostě reálně to je, co já řeším na denní bázi. Jako v podstatě, víš, to, jako, že mě přijde, že jakmile se dostaneš do té spirály, kdy víš, co ti je a jak se to dá řešit tak, jak můžeš dělat jako něco, než to neřešit. Nebo jako, že víš, že prostě... – No a že o tom mluvíš jako mm. veřejně, že jako spoustu lidí to má a nemluví o tom. – No jasný, jako, že, jako... Nevím, přijde mi dobře o tom mluvit, jako možná se někomu nelíbí to, jak o tom mluvím, ale prostě někomu se nelíbím já celá, víš, jako že tohle je můj způsob, jak já o tom mluvím a nebudu si hrát na nějakého vole kamena, kamená, mudrců vole. Jakože jasně, jako nemám všechnu znalost světa o těch věcech a já reálně jenom popisuju, co se mi děje, co zažívám a co jsem nového jako zjistila a přijde mi to za mě. Nebo jako já se všechno snažím dělat tak nejvíc autenticky, jak to dá, tohle je prostě pro mě autentické. Takže možná se to někomu nelíbí, ale honestly don't give a fuck. A ty o tom mluvíš, protože chceš, aby to lidi pochopili, nebo aby tebe lidi líp pochopili, nebo jako chceš lidi o tom jako vzdělávat? Mm, jako částečně asi všecko, protože um, lidi, prostě přijde mi, že mě lidi nevidí proto, jaká jsem, a jako, I'm sorry, ale jako ty personality disorders a jako třeba ADHD jsou prostě velký, jako obrovská součást mě, jako it's literally making me who I am. Takže určitě je to částečně proto, že bych chtěla, aby to lidé pochopili, ale ne spíš úplně jako lidi na internetu, ale spíš jako třeba moji blízcí, takže se je snažím jakoby naučit něco o těch jako disorders, co já mám, aby se třeba nějak naučili ke mně jako přistupovat, protože prostě at the end of the day chci mít jako hezké vztahy v životě, chci prostě být s lidmi, co mi rozumí, co jsou ochotní mi nějak pomoci a to samé já pro ně, víš co. Ale myslím si, že hlavně... Mm, to může hodně lidem, co s něčím jakoby straglujou, pomoct uvědomit, že v tom nejsou samotní. Že nejsou prostě sami, což jako jasně, že nejsou sami, když prostě tady tuhle tu konkrétní personality disorder má milion dalších lidí, ale prostě víš, co so, pomůže ti to, myslím, když jako by si uvědomíš nebo když zjistíš, že někdo, koho obdivuješ, koho máš rád, se potýká s tím stejným. Víš, že mě třeba jako taky vole pomáhá, nebo nevím, jestli jako pomáhá, ale je to takový, dobrý pocit, když vím o někom, že má to stejné jak já a že si o tom můžeme třeba promluvit nebo že mi o tom něco řekne, řekneme nějaký jeho náhled na věc a prostě myslím si, že to může hodně lidem jako pomoct v tom, že se nebudou cítit osamělí, protože jakoby ty moje disorders jsou velmi osamělé mm -hmm. a... Mně samotné pomáhá, jako když vidím ostatní lidi, jako to mluví. Takže já třeba sledu hodně jakoby, tvůrců, co mluví o hlavně jako teda hraniční poruše osobnosti, jsem i v různých jako, podpůrných skupinách na Instagramu a tak. A myslím si, že mi to action, nebo jako, jako vole, řeším to pár měsíců, je, mm -hmm. jako nevidím nějaký extrémní jako pokrok, že by mi nějaká mega podpůrná skupina jako na Instagramu pomohla, ale je to aspoň nice vidět, že prostě to ti lidi jako nevzdali a že nějak jako fungují dál a že ti můžou být prostě inspirací. Myslíš, že bys to čela na YouTube, kdybys to neměla? Ty diagnózy? No <laughs> fakt? Co? Jako je... Jako že... Co? No jestli, jestli, jestli si nemyslíš, že to s tím souvisí? Jako s tím, že jsem začala učit na YouTube. No. Jako I guess. Hmm. Nebo já nevím, jako že nepřemýšlela jsem už mě nad tím nikdy. Okay. Jako jasně, že to... Nebo já nevím, já tím, že mám ADHD například, tak jsem strašně, strašně málo u něčeho vydržím, protože prostě mě to po hrozně krátké době přestane bavit, už mi to nepřináší dopamin a já se na to prostě vysedlím. A YouTube je v podstatě jediná jakoby věc, u které jsem zůstala, protože je to furt dost stimulující a dost zajímavý. Hmm. Že jsem jako u toho byla schopná vydržet, protože prostě je to ten dopamine bringer. Ale jako možná, kdyby to neměla, tak se věnuju jiným věcem, který jsem se chtěla věnovat. Ale tím, že jsem taková, jaká jsem, tak jsem zůstala u toho a funguje to pro mě. Hmm. A co je ten stimul na tom je tu? Protože... Tak, pozornost. Samozřejmě, jako já nejsem, já nejsem, já třeba nemám ráda tu pozornost, jako by třeba v, nějakých settings jako s lidma, že když jsme třeba, já nevím, plný byt lidí, tak já nejsem ráda centrem pozornosti, prostě radši jsem ten člověk, co přihlíží a jako poslouchá a tak, ale jako na tom, Internetu tak prostě, vole, všichni děláme něco pro pozornost, jako víš co? prostě to je úplně obvious, že jako, jako kdyby, vole, ty videa nikdo nesledoval a nikdo je nekomentoval a nikdo s tím neinteraktoval, tak to taky nebudu dělat, víš co? jako, že rozhodně je to velký faktor, protože prostě vidíš ty lidi, jak na to reagují a jako um, říkají ti nějaké jejich, vole, poznatky k tomu třeba videu a rozeberou to a prostě it feels nice. No a je to víc pro tebe práce nebo nějaká jako by potřeba? Mm. Dělala bys to i zadarmo? Mm. That's a very good question. Protože já jako jsem nedělala YouTube zadarmo v podstatě nikdy. Jako, já jsem ráno točila na YouTube třeba rok a pak vlastně jsem dosáhla na tu část jako, nebo na tu příčku, když to můžeš nechat zpeněžit. A vlastně vydělávám z YouTube jako od 14 let. Takže já upřímně jako nemůžu říct, protože já nevím. Jako, že víš, jako možná Ono se to pro mě strašně často, nebo strašně, pardon, strašně rychle stalo jakoby hlavním zdrojem přímo, je to hlavní zdroj, nebo ty to není úplně ten nejhlavnější zdroj, ale jako živí mě to, víš co? A živilo mě to poslední dobu, a já nic jiného vlastně neznám. Takže já nemůžu říct, že mm, kdyby to nevydělávalo, tak já to furt budu dělat, protože mě to baví. Asi bych dělala něco, co mi vydělává peníze a asi bych na to neměla tolik času, jakože já upřímně nevím. Hmm. No a třeba. Kdyby mi teďka zrušili monetizaci kanálu, jestli bych to dělala? Ne. Asi bys to nedělal, asi z asi tomu, ale, ale ty storky na Instagram bys určitě dělala. Jo, to mě. mě baví, to dělám čistě, protože mě to baví, jako víš, já z, YouTube, teda z Instagramu mám úplné ho... Takže to nebereš, jako, že jsi content creator, když dáváš prostě tolik storek na ně. Na ne, video. já můj content creating beru jako videa, co dělám na YouTube. A jako upřímně jsem se ani necítila jako nějaký content creator poslední dobou, protože to byly, vole, no třeba... Když si vezmu nějak moji tvorbu třeba minulého půl roku, tak to byly vole asos holy, asos holy, vole furt něco takového. A už jsem jakoby, z toho vypršela nějaká jakoby ta kreativní část. A já právě teďka se chci víc soustředit na ty věci, co mě jako genuinely jako prostě baví, u kterých můžu říct, si, jo, mm -hmm. I'm creating content. Protože jako jo, sednutím si a natočením z děláš nějaký content, ale co to je za content? Víš, jako neříkám, že už nikdy natočím nějaký hol, protože mám ráda nakupování, a rád to ukazuju, ale nechci, aby to bylo prostě to, proč mě lidi znají. Prostě já chci, aby mě lidi znali, protože jsem vtipná a kreativní. A chci to trošku teď jako začít ukazovat v té tvorbě. Ale takový kontroverzní jako loni si nebylo vždycky, ne? Um, ne, no. Jakoby. A myslím si, že máme úplně, jakoby já nechci teď svádět něco na někoho, jo. Ale já si myslím, že jako stoprocentně za to může prostě ta vliv na můj život. Protože jako, víso, jako neříká si jen tak volna darmo, že tví nejbližší lidi tě ovlivňujou. A já jsem si sama všimla na sobě, že od té doby, co jsem se s ním bavila, tak jsem začala být mnohem víc negativní, protože jakoby on neřeší nic moc jiného, a já jsem to tak nějak automaticky, jakoby. Protože jsem se nechala vole ovlivnit, víš co, jakože reálně. Já jsem, jako vždycky jsem se k něčemu jako vyjadřila, když mi to dávalo smysl a taky jsem vole nebyla úplně šaj projevit svůj názor na někoho nebo něco. Ale nikdy jsem nedělala to, že bych si sedla vole víc do videa a začala rozbíjet konkrétního člověka. A než jsme vlastně začali točit nějaký infolovinky a tohle, tak já jsem byla úplně, že hej, co tam o těch lidech budu vykádat? já to vůbec mi to je jedno, jakože. Hmm. Takže jo, cítila jsem hodně jako negativity, ale asi jsem to nechtěla úplně jako přiznat, protože prostě je prostě takový... A bylo tam takový to, že uh, podle mě člověk jako těžce bude vnímat, že něco dělá špatně nebo mm. že to je negativní, když z toho má víc a víc peněz. Mm. Jakože v, v mojí hlavě, mm. jsem taky s tím měl problém, mm. jakože přece to nemůže být špatný, když já mám z toho víc peněz. Že to, tady to v pro mě bylo třeba těžký. by chápu tvůj point a je to určitě jako pravda. Já si myslím, že furt ty věci, co jsem řekla o těch lidech, které jsme třeba řešili v podcastech, tak furt za těma věcma stojím. A nemyslím si, že jsem někdy rozebírala něco úplně jako jen tak prostě vole zbytečně. Ten iniciátor, já opět to nechci jako házet vole na Tadáše, jako víš, dělala jsem to jako by víceméně dobrovolně, ale No, teď jsem tak Ale neměla jsi ani. z toho špatný pocit, ne? Jako jakoby, měl. Měl já, pocit, toho, že to lepší, já z ne? toho nemám jako ani teď špatný pocit. Já se furt stojím za těma věcmi, co jsem řekla. Ne za všema. Některé bych vzala zpátky, ale takové ty by velké kauzy, co jsme třeba řešili, hmm. tak si myslím, že to ti lidi zaslouží vědět. Jakože myslím si, že to není úplně špatná věc, že jsme to udělali. Ale potom bylo hodně jako zbytečných věcí, které jsme nemuseli dělat. A já jsem třeba je ani jako točit nechtěla, nebo nechtěla jsem něco rozebírat. Ale tak jako jsem, že ti lidi to kvůli tomu odebírají a že na to čekají a potom prostě víš co, jakoby mm, já třeba jsem nikdy neřešila úplně moc by nějaký pokles na Hero Hero nebo něco, a třeba ta dáš to extrémně řešil, víš, že prostě nám klesli sledující, protože kauza skončila, takže ti lidi, co přišli kvůli kauze, odešli a on byl hned jako, pojď, musíme něco udělat, musíme něco udělat, aby tam z ti lidi narostli a já jsem si dělal takový ten jako pressure, když jsem vlastně byla jako, víš co, tak já z toho budu mít, love, tak jako proč bych řekla ne. Hmm. Víš, že jako by mi to dávalo smysl, že prostě Jo, tak on to chce z nějakého důvodu, ale já z toho budu mít peníze, takže to udělám taky. Hmm. Ale vlastně potom asi poslední, člověč, já nevím, no poslední asi půl rok, mi začalo už docházet, že jako Edwin, ať už je to dobře nebo špatně, tak šířím nějakou negativní energii. A jako by teďka neříkám, že budu nějaká vole pozitivní queenka, už nikdy nic negativního hmm. řešit nebudu, jako negativní řeši, teda negativní věci se občas jako musí řešit. Um, ale nechci to prostě dělat zbytečně, nechci to dělat kvůli číslům. Víš, jako že prostě i proto teďka nechci jako už dělat ten content, jako vole to kontroverzní, jako že prostě mi došlo, že jsem se nechala až moc ovlivnit, že jsem to nebyla já. A hodně lidí, moji nejbližší, mi to začaly jako říkat, víš, a to už pro mě něco jako znamená. Víš, že dokud mi to jako říkali vole lidi na internetu, tak jsem byla jako, že jo. Je, ale jako něco i fanoušci ti to říkali, že se změnila. Jo, ale to je taky to, že když seš tam, tak to nechceš slyšet. A já jsem byla furt s tím Tadášem mm -hmm. a Tadáš mě furt by ujišťoval v tom, že to je vlastně dobrý a tohleto. Takže já jsem si to nechtěla by přiznat. A potom, když jsem vlastně, on se ke mně začal chovat jako fakt hnucně, tak už jsem sama nabírala i ten pocit, že hej, já to nechci dělat s ním a jakoby, když to budu dělat sama, tak budu řešit ty stejné věci, nebudu řešit něco úplně jiného, protože to nejsem reálně já. No. A teďka, jak jsem se od něj jako vole odprostila, tak o to víc lidí mi začalo říkat, že jo, už zase vidím jako tu Deny, která asi jako více méně byla předtím, že jsem se nechala mega ovlivnit. Prostě. Ale taky se stalo, že xkrát si šla do nějakých lidí jako sama. Jo, že? jo, jo, to Instagramu. jo, ale to je právě to, jako, že myslím si, jako já vlastně nepamatuju všechno, co jsem o kdy řekla, ale myslím si, že jako ty lidi, o kterých jsem mluvila, já třeba dneska jsem na Instagramu no zabírala tady vole vlastně 40 lety operace. Z tak jako to jsou přes taky ty věci, které jako, tak to je jo je to jí, negativní, jo. ale mělo by se o tom mluvit. Mm. A myslím si, že lidi jako, určitě jsem do někoho palila zbytečně někdy, vole, bych jsem byla nas nebo ublížená, já obvykle jednám hodně v efektu, to všichni víte, jakoby. ale myslím si, že jakoby at end of the day, věc, co jsem řekla, dávají nějakým způsobem smysl a stojím si za něma. Mm. Jakoby já, ne, já nemám člověk, jakoby já nejsem člověk, co nerad uzná chybu. Oni si všichni myslí hrozně, že já ju nikdy neuznám a bla, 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 bla. Já si myslím, že já jsem jeden z lidí, co dokáže uznat chybu. A omluvit se za něco, pokud bych řekla něco, co fakt třeba nebyla pravda, nebo jsem tím někomu hodně ublížila a myslela jsem si něco jinak, tak jsem schopná to reflektovat a říct: jako, OK, omlouvám se, ale myslím si, že si za těma věcmi jako stojím. Hmm. Za většinu. No já právě mám pocit, že loni prostě se to furt ta hranice s u tebe mm -hmm. se prostě posouvala mm -hmm. a posouvala a posouvala a vždycky jsem, jako já jsem chápal, proč to děláte, nebo proč to děláš, mm -hmm. a říkal jsem si, že mi to, to přijde zbytečný, že prostě. Ta energie se ti bude muset vrátit mm -hmm. nějak. A hlavně, jako já bych to ještě chápal, kdyby jako to jakoby potřebovala, ale já mm -hmm. mám pocit, že ty to prostě nepotřebuješ, mm -hmm. že ty lidi se na tebe dívali, that's když jsi dělala thing. jenom ty holy that's a tak. Thing, že? Ale to je a přesně, jako měli tě rádi. That's the thing, víš co, já jsem měla hrozně v hlavě takový to, že když třeba se na ten podcast vysel, jako na podcast kontroverzní, nebo když jako tady to opustím, takže najednou třeba se o mě ty lidi jako nebudou zajímat. Víš, že jako prostě já jsem úplně zapomněla na nějakou svoji vlastní existenci předtím. Já jsem zapomněla na to, že jsem na té platformě píčila 8 let a že ti lidi mě jako sledují z nějakého důvodu. A já jsem najednou se viděla jenom jako součást kontroverzní a ne jako individuálního sebe člověka. A pak mi to právě začalo docházet, když jsem právě třeba před půl rokem po té depresi a po tady tom všem mi došlo, že Víš, jsem tři měsíce ležela v v posteli, neschopná dělat nic a potom jediný, co jsem čla dělat, bylo to, že jsme natočit dvoje podcast kontroverzní a to bylo jenom další negativita. A mnou, mm. já už jsem to začala jako pocitovat fakt jako heavily a došlo mi, že hej, já fakt, jestli mám něco tvořit a něco dělat, tak to musí být jenom čistě věci, které mě baví a mě už to prostě nebavilo. Se padl furt těch negativních sráčů a ještě s člověkem, který mě reálně ani neposlouchá, nevědomuje pozornost, vole. No, a, a v tom pokračovala? Jako doteďka, no. protože tím, jak jsem se začala soustředit hlavně na, jakože I'm gonna say it 100% upřímně, kvůli penězům, protože já, jak jsem začala soustředit tam na podcast kontroverzní, udělala jsem z toho jakoby můj hlavní příjem a jako let's be sype to víc, než cokoliv mého jiného, tak jsem byla jako, že ty vole, já to musím nějak dokopat, ať si z toho vybudu aspoň něco a budu to potom moc opustit, mm -hmm. jakože to byla reálně moje strategie. Upřímně. Jasně. Dokopat to nějak vole, do konce, protože já jsem věděla, že to nebude trvat na věky. Upřímně jsem si myslela, že bude trvat trošku díl. Ale jsem vlastně ráda za to, jak se to vyvinulo, protože teď si můžu soustředit na ty svoje vlastní věci. A nemusím už se zaobírat tím prostě a už je prostě vole, nová kapitola. Mhm. Ale reálně posledních těch pár měsíců jsem to dojížděla jenom kvůli penězům. A už mi to bylo fakt jako hodně nepříjemný, protože já jsem jako vždycky chtěla všechno dělat primárně, protože mě to baví. A bylo mi to hrozně nepříjemné, že dělám něco jako něco, co mě už jako nebaví s někým, kdo mě nebaví jenom kvůli penězům. Protože nelíbilo se mi to už reálně. Takže hmm. jsem ráda, že už jako to nemusím prostě řešit, vole. No a teď je velká jakoby kauza asi mm -hmm. se řeší vlastně váš rozchod s Tadeášem. Mm -hmm. To se stalo jak celý. Protože, no, jak se to stalo, řekni. Jako ten rozchod sám o sobě? Nebo jako to má. Tak nějakou tu... To... na knihu. No tak to, co se teď řeší, abys to, vysvě... aby to vysvětlila. No tak, já jsem posledního toho půl roku po té depresi vlastně a během té deprese se začala uvědomovat, že se nechci už starášen bavit, protože já jsem se ho furt zastávala a furt jsem se v něm snažila vidět to dobrý, protože to já prostě dělám, že v lidech vidím ty nejlepší věci prostě já hrozně si ty moje kamarády prostě idealizuju, i když takový doopravdy nejsou. A nejenom kamarády, já si idealizuju úplně všechno, víc to prostě chlapy, vole, všecko prostě. Takže toto je můj hlavní problém, no, že no long story short, víceméně, pokusím se, tak jsem si začala uvědomovat, že tady až není člověk, kterého chci mít okolo sebe, protože my není nějak přínosný, kromě té finanční stránky. Jakože víš co, jako, že spolu máme ten podcast, tak to myslím. Já jsem moc z něho nějak jako peníze neměla. A že jsi všeho říkala, naopak. že jste nejlepší kamarád? Jo, nějakou, protože my jsme spolu trávili hodně času a protože jsme si jako byli blízci, my jsme spolu trávili pět dní z týdnu, víš co. A tak já jsem jako by byla, jako, že to je, jak, když máš vole přítele, ale chová se k tobě úplně nechudně a ty to toleruješ, ale je to, to jako by tvůj přítel, tak on to byl mu jako nejlepší kamarád. Jenom, a já jsem tak vnímala, protože jakoby trávíme spolu tak strašně moc času, vlastně s nikým jiným nejsem tak často, takže to je nejlepší kamarád. Ale pak jsem si právě začala uvědomovat, že kor v té depresi, on tu pro mě třeba vůbec nebyl. Jakože reálně, já jak jsem dostala tu depresi a začala jsem brát antidepresiva, ležela jsem prostě o několik měsíců v posteli, he did not check up on me co nezavolal mi, když mi zavolal, tak jenom o věcech, co on potřeboval, nezeptal jsem mě, jak se mám nic, tak to bylo poprvé, co jsem mu nějak projevila to, že mě to jako mrzí, že jakoby se nezajímá, protože ostatní kamarádi mi nosili domů jídlo, chodili mi domů uklízet, trávili tam se mnou celý den, abych prostě se neutápěla v té depresi, protože já jsem fakt, jako kamarád, já jsem si nebyla schopná čistit zuby, nic, jakože já jsem byla fakt v hajdu, jakože totálním. A on nějak neprojevil prostě o mě vůbec reálně zájem, takže to byla taková první facka, kde mi došlo, že hmm, jako to není asi úplně tvůj nejlepší kamarád. Takže jsem začala od té doby nějak jako si víc, už jako opadly mi ty růžové brýle, teď mám se na sobě, ale jako začal jsem si spíš všímat těch ostatních věcí. A on tak nějak ke mně začal být jako čím dál. Já nevím, jestli začal být čím dál hnusnější, nebo jsem z toho jenom nevšímala, ale začal jsem si víc všímat toho, jak se ke mně hrozně jako chová, že on po mně fakt jako strašně často hřvala, já jsem taky uřvaná, když se na sebe tak po tobě jakoby taky zařvu. Ale že on fakt mě hrotil za věci, které byly úplně hrozně jako zbytečný a bylo to fakt jako strašně nepříjemné, že jsem začala questionovat jakoby svůj vlastní self-worth. Že víš, že prostě mě to... Proč se ke mně někdo chová takhle? A já jsem třeba ho několikrát prosila, jestli prostě se mnou může věci jako řešit prostě v klidu a jestli jako po mně může neřvat. A on si z toho dělal pr že ha, ty nechceš, abych po tobě řval, protože to v tobě triggeruje, jak po tobě řval otec. A to je pravda. To je doslova ten problém. Po mně otec řval permanentně, když jsem byla malá a proto já nesnáším, když po mně někdo řve. A ty to víš a stejně po mně furt jenom řveš a chováš se ke mně hnusně. Prostě. A pak vlastně to vyvrcholilo nějak v únoru, kdy jsme měli točit podcast a já jsem měla spoždění a on mi poslal úplně nechutný hlasovky, že na mě prostě nebude čekat, že mu to úplně upí ať prostě vole dojdu, jinak na mě mrdí něco takového prostě. A to byl ten jeden z těch posledních momentů, kdy já jsem byla, že hej, tak toto končí. A byla jsem jako by v ten moment odhodlána to jako skončit teď hned na místě. A až jsem to řekla, kamošu, mám, co jsem volala úplně v prostě víš co. A pak mi došlo, že no, ale ty s tím nemůžeš seknout ze den na den, protože to jsou tvoje hlavní love. Ty jsi teďka ještě vole tři měsíce kvůli depresi nedělala jediný svůj vlastní content, takže ty se na to nemůžeš teďka vysvět. Den, protože jakoby jenom tady mám nějaké náklady měsíční a musím se o sebe nějak postarat, takže jsem byla jako OK, já to dojedu nějak do nějakého bodu a uvidíme potom. A pak jsme se vlastně pohádali naposledy úplně před tou jeho psychózou, kdy to jsem byla už po druhé rozhodla, že dneska končím. A pak se mu vlastně stala ta psychóza a on v té psychóze byl hrozně hodný, protože jsem prostě měl psychózu a vůbec nechápal, co se děje. Takže byl strašně milej a ve mně prostě svila taková špetka naděje, že ty jo, možná, když se vyléčí, tak bude hodnej a bude to jiný a třeba spolu bude moc fungovat a třeba mě to bude bavit. Jenomže, takže vlastně na základě tady té nějaký naděje jsem vlastně um, měla tu tendenci mu jako pomoct a chtěla jsem jako ten podcast nějak jako zachránit a uvidět, jako co se bude dít, až se vrátí, protože... Tam je to je ten, proč jsou lidi mm -hmm. zmatený, že jo? Ano. Protože vy jste točili podcasty, ano. kde jste prostě kvůli němu brečeli mm -hmm. a že bys mu to nikdy nemohla vzít mm -hmm. a že mm -hmm. když to nebude chtít on dělat, tak to nebudete dělat, mm -hmm. ale že prostě, ať si to lidi platí, že, mm -hmm. mu, že mu šetříš peníze mm -hmm. na dovolenou a tak. Mm -hmm. A pak vlastně tam byl ten switch, že jo? Mm -hmm. A proto ty lidi. Jo, jsou to chápu, že zmatený. jsou zmatený. Jako ono je to matoucí, Imagine, jak je to matoucí pro mě, víš protože já jsem v tom žila celý jako do minulého týdne. Já jsem šila v tom, že mu budu odkládat peníze. Já jsem měla rozpočítaný volená procenta všechno. Já jsem věděla, kolik mám zaplatit volesocko, zdravko, nájem. Já jsem byla ready udělat úplně všechno, dokud jsem nezačala prostě zjišťovat okolnosti, jako jak jeho matka v pozadí tahá zanitky, že, že mě vlastně nesnáší, vole, co o mě tady až vykládá komu. A začala jsem zjišťovat všechny ty věci, které pro mě byly úplně takový tvrdý check, že já jsem tady byla ochotná odkládat obrovskou část mýho příjmu, jenom protože je to můj kamoš, i když se ke mně choval jak čuk, tak jenom z nějaký dobroty srdce mu nějak jako pomoc, prostě, protože jsem věděla, že on se vrátí, nebude prostě několik měsíců pracovat, nebude mít byt, nebude mít nic, tak jsem mu chtěla vytvořit nějaký zázemí, aby se do něho mohl vrátit. Jenomže to jsem vole nevěděla, všechny ty věci. A když jsem ty věci jako zjistila, prostě, ať už je to, co vykádal Simoně o mně, co vykádal mimostatním lidem o mě, že vole mi kradl doma peníze a takové věci, prostě úplně jsem jako zjistila, co jsem byla, že hej, tak já s tím chlapem asi nechci úplně pokračovat, víš? A třeba si ona byla úplně jako stoprocentně rozhodla, že ona s ním končí. A já jsem furt byla jako, ne, dejme mu ještě šanci, dejme mu ještě šanci minimálně, až se vrátí. No, lidi nejvíc řeší, že se na něj vyslala, že jo? Mm -hmm. že to vypadá, že se na ně vysílala, že si tam brečela. Mm -hmm. a, a, pak, když prostě chtěl ty lové, nebo já nevím, co, že, že chtěl znova točit, tak si ho poslal No, protože on mi zavolal. Uh, já jsem tak nějak věděla, že asi pospěje ke konci tomu podcastu, už išel do té léčebny, protože měl hodně takových jako uvědomění, že jako to je moc negativní a to já jsem ráda, že si uvědomil, jakože, že jako se chce součit na jiné věci. On říkal, že chce jako se věnovat kresbě a návrhářství a těmhle těm věcem, tak jsem by už s tím tak nějak počítala, že nebude chtít pokračovat v podcastu a byla jsem s tím víceméně smířena a byla jsem jako, že OK, good for me, protože já jsem samozřejmě nechtěla pokračovat jako mm. už dlouho, takže teďka je to taková jako víceméně definitivní situace. A on mě jeden den zavolal a řekl mi, že no, den, já nevím, jak ti to mám říct, ale já už sem podcastu prostě pokračovat nechci. A já jsem na to řekla, OK, já jsem tak nějak čekala, tak my se s tím čo budeme ještě nějaký kontent, než se vrátíš, až se vrátíš, a točíme společnou finální epizodu a ukončíme to. A to byl ten plán, takže já už jsem jakoby, s tím byla smířena. A on mi vlastně zavolal týden na to a to mi zase začal říkat, ty jo, já vůbec nevím, proč jsem to jako ukončil, jako já jsem to nikdy skončit nechtěla, jako mě to hrozně baví, já už se těším, až se vrátím zpátky a budeme točit info novinky. A to byl ten moment, kdy já jsem byla úplně, že hej, co se do p*** děje? Jakože, co, co se děje? Ty mi týden zpátky voláš, jak jsi uvědomil, že to, co jsi dělal, bylo špatný a že už tomu nechceš věnovat a týden, zpátky, týden na to mi voláš, že se těšíš o tom, jak natočíme infonovinky a že první epizoda bude o tvojí matce. Prostě víš, a to byl ten moment, kdy já jsem byla úplně, že ne, tady nejde vůbec o to, že tebe to baví nebo že to chceš dělat. Ty se chceš vrátit zpátky do těch starých kolí a chceš lidi šokovat. Ty chceš vylézt z léčebny a chceš o tom udělat story time. Jaké to bylo? Co se stalo? Wow, měl jsem psychózu, moje matka je narcistická píta. A došlo mi, že ty mě chceš u toho, protože víš, že už to jednou fungovalo a že bude fungovat dál a že bude wow. Protože prostě reálně je, náš podcast byl jeho jediný příjem. Nic jiného, náš podcast, on si potom vytvořil Hero se Simonovou a s matkou, ale to bylo prostě vole každému 10 000 do kapsy max. Takže to není něco, čeho může žít. Takže jemu došlo, že aha, já vylezu z léčebny, nebudu mít vůbec nic, nebudu jako mít v podstatě co dělat, tak já se musím vrátit k tomu, co jsem dělal. Ale já už jsem mezi tím, vole, pozjišťovala všechny ty jako věci, byla jsem smířená s tím, že končíme a najednou on mi to zavolá a já, že ne, vole, chlapečku. Tak jsem si vymyslela, že jsem ti hodná, aby mi poslal love. Poslal je? Ne. I když si myslel, že jsem jako by tě hodná, chápeš? Já teď jako ano, já jsem ten, kdo si něco vymyslel, ale jako by z toho důvodu, že ty jsi mi poslal love a já jsem na tebe neměla žádnou jinou páku, než to, že you cream there could be a baby, takže let me just use that and get the money out of you. Jeho diagnoza je doslova o tom, že si vymýšlíš hodná, o tom, že si přikrašuješ příběhy, o tom, že manipuluješ svým okolím a prostě you've been diagnosed with that for a reason. Ten důvod, proč jsem to zveřejnila, bylo ten, že ta diagnoza vypovídá o tom, jak se chová. Mně nedošlo, že aha, tohle bych asi měla a za to se omlouvám jako veřejně, jako že genuinely, když mi to potom došlo, že aha, asi bych neměla zveřejňovat něčí diagnózu bez dovolení, tak mě to obmrzelo, že jsem to jako udělala, ale v tom momentu jsem jednala tak, že ti lidi, jako by měli trošku vědět, že he's not a trustworthy person,